Tebe si pamatuju, ty jsi vždycky nesnášel moje vtipy. Došlo k porušení kódu v celém zařízení. Následující médium by měli sledovat všichni zaměstnanci. Vítejte v kurzu přežití zaměstnanců. Průvodce, jak udržet vaše končetiny v neporušeném stavu, je naší nejvyšší prioritou. Znalosti jsou vaší zbraní. První krok, nebuď hrdina. Krok 2, schovej se. Pokud skrytí není možné, způsobí co nejvíce hluku. Třetí krok, kontaktujte pohotovostní službu.